adventní kalendář Rádia Spin. Místo černý čokolády, černý vtip. Přivezou malého židovského kluka do koncentráku a jeden ze skopčáků se na něj chvilku kouká, kouká mu na tu žlutou hvězdu a říká: ty jsi žid, co? A on: ne asi, já jsem třeba šerif, ne? Tak zase zítra. Advent na Rádiu Spin jinak.